Máme za sebou, řekněme, takový základní sběr informací, kde jsme se hlavně zabývali tím, že máme doménu, máme pod ní schovanou nějakou IP adresu, tu už dokážeme zjistit, máme na to různé přístupy a zároveň jsme se i dívali, že například ten NS Lookup, přímo ty stránky, po případě Whois, nám dokáže o té doméně říct něco maličko více. Takže tímhle tím se zpravidla začíná, začínáte shromažďovat informace a pochopíte, jak jsme říkali, zapisujete si je. No a teď už konečně přecházíme do té části prvních nástrojů. První nástroj, kterým se budeme zabývat, je WhatWeb. Co vlastně dělá WhatWeb? No tak když nevíme, co ten nástroj dělá, jenom víme, jak se jmenuje, no tak se podíváme, jak jsme si vždycky říkali, na manuál. To znamená, já si dám manuál, WhatWeb a dám Enter. Trošku to takhle upravím. Tak, doufám, že je to stále čitelné. A jdeme na to, co nám to tady říká. Takže, když začneme od zhora, name, WhatWeb. OK, dobře, tak to jsme asi věděli. Next Generation Web Scanner, takže to skenuje web. OK, ale co to tam jako skenuje? Tady máte, že to identifikuje technologie. To znamená, že když oskenujeme tenhle u vás broken web, tak on nám to řekne, hele, oni používají Python, týhletý verze. Oni používají, nebo třeba běží na WordPressu, oni používají jQuery, týhletý verze, nebo JavaScript, a tak dále, a tak dále. No, říká nám to prostě technologie, na kterých ten web běží. A velice důležité je, že vám to říká i verze těch technologií, protože vy najednou zjistíte, počkej, hele, ten Python web mají fakt hodně zastaralý, tak to je velká pravděpodobnost, že tam bude nějaká skulina, protože pokud mají, používají zastaralý Python, dneska je verze taková a taková, hned se k tomu dostaneme, tak tím pádem už vám to něco říká, že třeba proniknutí do těch stranek nemusí být až zas takový problém, protože hold mají zastaralý technologie. Zastaralá technologie znamená bezpečnostní riziko. A to je přesně to, co my díky tady tomu nástroji dokážeme zjistit. Dál tady máte zápisy, takže vám to říká, hele, napiš WhatWeb, pak můžeš psát různý options. Jestli vzpomínáte, když jsme psali třeba ls pomlčka a, tak to pomlčka a bylo all, jako všechno, jako vylistuj mi všechno. Tak to pomlčka a byla ta options. Tady dole potom najdeme, jaký ty optiony jsou. V pohodě. A potom zadej URL adresu. Dobře, takže můžu zadat amazon.com, jo, prostě klasickou URL. Tady máte description, tady si to můžete trošku pročíst. A tady, když hledáte, tak tady najdete, že mají přes 1800 pluginů. Já jsem teda četl, že jich už mají o dost víc, a dejme tomu, mají prostě od 1800 pluginů. To jsou vlastně ty pluginy, které právě zjišťují ty technologie, jo? Takže dokáží zjistit ohromné množství technologií, na kterých ten váš cíl běží, což je úplně super. Tak, tady si to můžete přečíst, kdybyste chtěli, tady zase přes 1800 pluginů. A tady, když si jdete níž, tak tady vidíte target. Takže, co je target, jo? Co jako můžu zadat, jakože je ten cíl. No tak tady jsme to viděli, tady vám říkají, hele, URL, tak asi budu moct zadat URL, třeba amazon.com, jo? A tady ještě říkají, hele, a to target může být jednak URL, hostname, a nebo taky IP adresa, jo? Což nám hraje do karet, protože třeba u nás, že jo, tenhle ten OWASP broker web nemá URL, ten má prostě klasickou IP adresu jenom, takže můžeme zadat IP adresu, takže to můžeme použít, super. Nebo to můžete použít tak, že to budete načítat z nějakého souboru, ty, třeba ty IPiny nebo ty domény. Jo, super, dobře, OK, proč ne? Tady se takhle máme nějaké další věci. Co se nás zajímá, je třeba tohleto aggression, to znamená, to je vlastně agrese, víte, že je to pomlčka A, anebo dlouhý zápis pomlčka, pomlčka aggression. A vy za to pomlčka A uděláte mezeru a napíšete jedno z těch čísel 1, 3 nebo 4. No a to je styl, nebo styl, stupeň agrese, takže málo agresivní, hodně agresivní. Dřív, když se to ještě číslovalo jinak, myslím, že tam dřív byla snad i ta dvojka, možná i nula, jestli se nepletu, ale to nechci kecat, tak dřív se to jmenovalo z úrovně agrese trošku jinak a tohleto čtvrtý se jmenovalo suicidal, myslím, jakože je to sebevražedný. Jo, protože ono, čím větší agresivitu zvolíte, tak tím je zase větší šance, že vás vystopuje, nebo že to zanechá nějaké stopy. Jo, takže třeba tohleto heavy, už s tím musíme prostě nakládat opatrně. Takže 1, 3 a 4 máme, OK? Stupně agrese. Tady zase dál, prostě bychom se tady, vidíte, že toho tady mraky, jo, co můžeme dělat, nebo co můžeme zadávat, jo, tohleto všechno jsou ty optiony, jo, které tam prostě můžete nacpat.
To, co nás ale bude zajímat, moment, já jsem tady možná ještě přijel jednu věc, tohleto, prosím vás. Vždycky, když máte output jako výsledek, tak velice často ty nástroje u sebe mají pomlčka V, to znamená verbose. Jinak řečeno, on vám to udělá dvě věci. Jednak vám to často dává detailnější informace a za druhé vám to vypisuje v čitelnější podobě, že to prostě nebude taková slátanina, bude se v tom krásně číst. Takže určitě zapamatovat pomlčka V. Jakmile vám něco vyjede a bude se vám to zdát nečitelný, tak zkuste, jestli ten nástroj má pomlčka V. Jo? Velice často ho ty nástroje mají. Logging, OK, nějaké logování, dobře, blablabla. A tohle toho je pro nás důležitý. Example usage, to znamená příklady použití. Takže říká, hele, když chceš naskenovat example.com tím whatwebem, no tak prostě napiš whatweb example.com. Jo, tohleto tečka lomítko můžete napsat, nemusíte. Tady mi to třeba říká, hele, jestli chceš, tak můžeš použít pomlčka V, to je ten verbose, že chcete ty úhlednější a podrobnější výpisy. A dokonce tady dávají dvě domény, dobře, OK. Tady máte úroveň té agresy, jo? Víte, že se zadává whatweb, pomlčka a to číslo. To znamená 1, 3 a 4 tam bylo. A potom doména. Jo? Takže už víte, jak ta agrese se zadává. Tyhle ty další, k tomu se postupně ještě dostaneme. Jo? Takže základ známe. Víte, že z toho manuálu si to opravdu dokážeme odvodit. Tak, já teď dám kv jako quit. No a pojďme si to vyzkoušet. Doporučuju, zkoušejte to na Ovas Broken Webu, protože toto skenování už není zcela legální. Takto skenovat nějakou stránku, takže doporučuju zkoušet to skutečně na Ovas Broken Webu. Zároveň, když třeba dáte nějaký ten agresivnější mod, tak se může stát, kdyby ten server, na kterým běží ty stránky, který vy skenujete, tak pokud by byl méně výkonný, tak už ho třeba můžete nějak omezit, zpomalit a tak dále. Takže sice většina těch serverů pochopitelně bude jako dostatečně výkonná a nějaký to nespomalí, jo? Ale jak říkám, doporučuju už to dělat na tom Ovas Broken Webu, je to určitě lepší. To znamená, jako první, já se jenom mrknu, jenom si takhle znova dám Enter. Ne, to jsem nechtěl. Jak byla ta adresa? Jo. Jo, já jsem si jenom chtěl dát jako Enter, jenom jestli to mám spuštěný, vidím, že jo. Tak a dáme si whatweb a tam bylo, že můžu normálně napsat IPinu 192, 168, 108, 133. Když budete skenovat něco, co má doménu, tak za to prostě nadplácete doménu. Tak, dáme Enter. Všimněte si, že jsem nenapsal nějaké pomlčka V, jako verbose, a víte, co mi to vyhodilo. Jako tady, oni ty výsledky tam jako jsou, jo? Takže jako něco bychom z toho vyčetli, jQuery, tyhle ty verze, jo? Pak tady PHPčko, tyhle ty verze a tak dále a tak dále. Něco bychom z toho vyčetli. Jenže jakoby problém tady je ten, že se to nedá úplně dobře číst, že je to takový jako divný. To znamená, že právě když vám to vyjde takhle divný, tak tam hoďte to pomlčka V. OK? Dáte Enter. A ono to, vidíte ty výsledky? Jo, najednou je to jednak podrobnější, ale hlavně je to úhlednější. Jo, takže teď, když pojedeme takhle nahoru, tak. Takže co mi tady píše? Dobře, je to report pro tuhletu IPinu, OK, vrátilo nám to 200. 200 znamená, že ten server dává normálně odpověď, že normálně běží. Jo? Kdyby tady byla 500, to znamená, že ten server je dole, jakože neběží, jo? Nemůže ho to vůbec jako dosáhnout. Takže 200 je v pohodě, OK. Title, to je titulek této stránky, jo, tadyhle nahoře. Ovas Broken Web Application, jo, to sedí, dobře. Tak, country nám asi nic moc neřekne. Tak, a teď, když jdete jakoby takhle níž, tak se můžete pokuchat. Je to zase o tom, jestli znáte, nebo jestli se aspoň trošku vyznáte v technologii, když ne, tak to nevadí. Tady jde v podstatě jenom o to, že si můžete odvodit, jestli používají nové technologie anebo zastaralý. To znamená, že když takhle půjdete, tady to dokonce vytáhlo i nějaký IP, nějaký e-maily, jo? Ty se nám taky můžou docela hodit. No, tak dobrý, proč ne? Používají HTML 5, jasně. Linux, Ubuntu, dobře, mají Ubuntu, jQuery verze 1.3.2, jo? Tak si říkáte, tady máte oficiální adresu toho jQuery. Jo, já si to ještě tak hodím jenom tadyhle vedle do prolížeče. Podíváte se na tu adresu a zjistíte, hele, jQuery má
verzi 3.7.1, to je vlastně něco jako JavaScript, jo. A vidíte, že oni používají verzi 1.3.2, ale má to verzi, ta nejnovější je 3.7.1, to znamená, že ta verze je velice, velice stará. A to už mi říká, že tam bude snazší někam proniknout a něco získat. Okay? Jdete na PHP, zase vidíte verzi, kdybyste šli na PHP.net, tak zase pojete na PHP.net, jo, a zjistíte, že je verze 8.2. Dobře, tak je verze 8.2, a my mají 5.3, jo, takže jako hodně nízko zase. A takhle jdete dál, Perl, byste si zjišťovali Python, jo, Python je vlastně ta trojka, že jo, ta trojka je ta modernější, ten modernější Python, takže zase mají zastaralý Python, jo, a takhle si vlastně můžete něco málo přečíst. Dává nám to takový velice zajímavý pohled, jakoby takový ten technologický pohled na to, co tam běží. Jo, pokud třeba zjistíte, že to běží, tady vám to třeba může vypsat WordPress, pokud zjistíte, že to běží na WordPressu, to znamená, to je ten systém, kde si můžete taky dělat webové stránky, ale můžete si ho v podstatě naklikat, tak WordPress má řadu bezpečnostních problémů, takže tam už je to trošku jakoby zase pro nás lepší, pro hackery, že se tam vlastně můžeme k něčemu skutečně reálnému dostat. Jo? Takže vidíte, jak velice snadno si dokážete zjistit technologie. OK? Tak, jenom si ještě ukážeme jednu věc a rovno to spojíme dohromady. Ty výsledky abych nechtěl takhle psát do terminálu, ale chci si nechat vypsat sem třeba na plochu do nějakého souboru. Takže jako první se řeknu, kde to jako jsem vlastně. Jo, takže vidím, že jsem v rootu, dám ls, takže půjdu cd desktop, jo, tady vidím tu složku desktop. A jsem na ploše. Když dám ls, tak tam nic není, protože vidím, že na ploše skutečně nic nemám. OK, ale už jsem na ploše. Fajn. Tak, dobré. Máme si clear. Tak, a teď, kdybychom to chtěli vypsat zase, našli bychom to v manuálu. Takže, whatweb. Dáme si rovnou třeba verzi 3, nebo chcete verzi 4. Můžete třeba porovnat, jo. Dáme si agresi číslo 3. Byla tam 1.3.4, ne, jestli se nepletu. Tak a teď máme log verbose. To znamená, vyloguj mi, prosím tě, tu úhlednou formu a dej mi to do resultu. Jo, to má, bude se ten soubor jmenovat tu result, může se jmenovat jakkoliv chcete. Takže dáme zase tu doménu 192, 168, 108, 133. Dám enter. Jo, on jede. Pojeli jste vlastně stejnou dobu a vidíte, že dokonce mi ty výsledky vyhodil, fajn. Ale tady vlastně vidím, že jsem mi udělala result. Otevřu, jo, a ty výsledky mám tady. Takže můžu se je zase uchovat pro nějaký budoucí použití. Tady u toho od webu vlastně jako neříkám, že to pro vás bude úplně mega super praktický, záleží, jak moc dobře se vyznáte v těch technologiích, ale nám jde hlavně o to, aby jsme se naučili s těmi nástroji a s tím manuálem, protože nás čekají ještě zajímavější nástroje. Ale tenhle ten nástroj se mi zdal jako dobrý na začátek, protože je takový svižnej, jednoduchý a ten manuál si prostě takhle dokážeme projít a dokážeme se to z něj krásně naučit. Takže to spíš slouží jako příklad. Jenom ještě nezapomeňte, že když máte manuál WhatWeb, tak ještě můžete zkusit WhatWeb --help, což je takový sesumírovaný manuál, by se dalo říct. Jo, vidíte, že je o něco kratší. No, tady to není vidět, ale tohle ten nápis WhatWeb, ne? Tak. Jo, a zase vám to říká prostě, jak to použít. WhatWeb, options a cíl. Ty cíle zase, jaký máte. Jo, a tak dále, tak dále. 1, 3, 4, zase agrese, jo. Můžete se na všechno prostě podívat. Tady je prostě nějaký to logování, že jo. Vyloguj mi to ve verbose podobě, takže log verbose output. Takže tu úhlednější a podrobnější verzi mi prostě vypiš. A tady se říká file, jo. To je to, co jsme vlastně před chvílí použili, když jsme to zapisovali na tu plochu do souboru result. A tady dole máte zase example usage. No. Super, takže můžete používat i help pochopitelně, když potřebujete. Super, takže tohle byl takový úvod do WhatWebu a my ještě u WhatWebu chvíli zůstaneme.